Lidičky, zdravím vás všechny u dalšího videa. Je to už pozoruhodných 29 let, kdy 11. června roku 1993 se v kinech prohnala premiéra prvního jurského parku od Stevena Spielberga. Jurský park fakt žeru, už jako dítě se na to koukal s otevřenou kušnou a hltal každý okamžik, kdy se na obrazovce myhl některý z dávných ještěrů. A o to víc jsem rád, že se mi v mých 31 letech povedlo pořídit tak skvostné diorámka Triceratopse za doprovodu hlavních postav z prvního snímku filmu. Už teď mi zní v uších ta dechberoucí znělka, tak pojďme na to. Podobí z Nutriceratopse si vzali na triko umělci z Iron Studios. Soška je v měřítku 1 k 10 a váží úctyhodných 17,5 kg. Na výšku má pouhých 24,5 cm, ale za to na šířku měří 74 cm a hloubka v nejširším místě nějakých 37 cm. Jedná se o limitovanou edici, bohužel bez číselné limitace ani nenabízí informaci, kolik kusů bylo celkem vyrobeno, což u sošky na 20 000 nechceš. Ale nedá se nic dělat, hod takovou politiku Iron Studio vede. Scénku polotráveného triceratopse mám Britou hluboko do paměti. Svým filmovým a po letech i sochařským zpracováním zas a znovu totálně vyrazila dech. Na diorámku struktura kůže této bíložravé krasavice je neskutečně povedená. Můžete si všimnout různých menších i větších kožních i kostních výrusků a rých. Je krásně vidět, že umělci neopomněli zachytit bílou pěnu v koutku tlamy a mikropuchýřky na povrchu jazyku způsobené ožíráním nejspíš jedovatých bobulí ze západu indického šeříku. Velmi realistickým dojmem na mě působí i její les v oku. I lidská doména je velmi dobře vymodelovaná. Doktorka Elisatr vyniká v oboru paleobotaniky. To znamená, že zkoumá vyhynulé rostliny, v zachycený moment zrovna zjistí u samice rozšířené zorničky. U toho jí po pravici asistuje a informuje jeden ze zaměstnanců Jurského parku. A po levici s úžasem na dinosaura hledí vnuk Johna Hemonda a to Timothy Murphy. S parádním detailem ve své pravé ruce svírá knihu o dinosaurech od doktora Alana Granta. Samotný Alan triceratopse se vždy velmi zbožňoval a proto mu nic nebránil si naplno poslechnout jeho dechberoucí výdech a nádech. A poslední, s pozdály a respektem, pozoruje dinosaura Elix Murphy. Je to vnučka Hemonda. Na to, že jde o měřítko 1 k 10, neznamená, že se tvůrcům nepovede zachytit celku věrné tváře k předlohám. A zase žasnu nad technickým zpracováním oblečení. Například Alanova košile vypadá, že je vyrobena z ripstopu. Za to Ellie a zaměstnanec parku mají na sobě spíš čistě bavlněnou košili. Jedná se o vážně pěkný povedený kus vyškrábaného umělého kamene k dokonalosti. Určitě jste někteří zaznamenali nějaký ten detailík navíc, což jsem ani nezmínil, což vypovídá pouze o tom, že je na co koukat. Stylizace i zvolený odstín barvy je v mých očích zmáknutý na jedničku. Stejně tak dobře vypadají i jednotlivé postavy a jejich outfit. To bych nebyl já, kdybych přeci jen nějaký ten nedostatek někde nevypíchl. Velká škoda, že tvůrci nezapojili trošku víc kreativity a nepřidali pár trsů trávy. A lépe nevymysleli slehlou trávu, mohli ji zkusit nějakou zajímavou technikou domalovat. Na podstavci vypadá dobře pouze boční strana, kde strukturu tvoří vrstvy hlíny. Další věc, na co si bude muset dávat člověk pozor při oprašování, je rukáv pracovníka Jurského parku. Jeho nášivka je pouhá samolepka, a poslední věc: Triceratops oproti filmové předloze je o něco nafouknutější. Nejvíc to jde vidět na porovnání rohu oproti hlavě doktorky a břichu, kde Alan leží podstatně níž než ve filmu. A jestli jste někdo čekali k sošce velkou hromadu trusu, tak vás nejspíš zklamu. Není dodávána ani jako Deluxe edice. Lidičky, tak to je všechno. Samozřejmě velké díky všem, co mě odebíráte, píšete komentáře a lajkujete. Snad brzy naslyšenou u dalšího videa. Čau!